Nazdar posluchači, než vám pustím epizodu s Dančou, která je samozřejmě opět o randění, je to druhá část, tak bych vám chtěl připomenout, že se blíží epizoda 300 a jak jsem předeslal v epizodě 292, kde si můžete o tom přečíst veškeré podrobnosti, tak bych chtěl vám připomenout, že očekávám od vás nějaké nahrávky, nebo poprosil jsem vás o nahrávky, ve kterých můžete říct, jak se jmenujete, proč posloucháte Zdeňkův český podcast, odkud jste a tak dál, nebo můžete prostě Zdeňkovu českému podcastu popřát hodně štěstí do budoucna a tak dále. Prostě pošlete mi MP3 nebo mi pošlete MP4, teda video, a můžete mi to poslat na můj e-mail teacherzdenek@gmail.com. Ten e-mail je taky v popisku této epizody. Zatím jsem dostal pouze a jenom jednu nahrávku od Tony z Ameriky. Takže doufám, že vás bude víc a nenechávejte to na poslední chvíli, nebo na to pak zapomenete. Vím, o čem mluvím, protože já taky někdy občas zapomínám. Takže naštěstí jsem nezapomněl na tuhle epizodu. Užijte si ji a budu se těšit zase příští týden. Čau. Ahoj posluchači Zdeňkova českého podcastu a samozřejmě nesmím zapomenout na posluchačky, především proto, že dneska je téma, ve kterém se bavíme o jak mužském, tak ženském pohlaví a říkal jsem bavíme a hodně těch z posledních epizod bylo, když jsem mluvil jen já sám a tentokrát naštěstí ne, tentokrát tady mám posilu v plné síle s úsměvem na rtech se tady objevila Danča zase. Ahoj Dančo. Nazdárek. Jak se máš? A dneska dobře, dneska jsem dobře vyspaná a všechno je hezké. Co ty? Teď mně přijde, že to je provokace, protože já jsem si omylem před asi 10 minutama jsem si omylem smazal nějakou epizodu mého anglického podcastu, takže jsem věnoval čas a energii a hlavně jsem samozřejmě se domluvil s nějakým hostem a teď mu budu muset říct, hej, můžeme to nahrát znova. To je vždycky nejhorší, když se ti tohle stane jako podcasterovi, jo. To je na zabití. To je. Soucítím s tebou. Teď mám pocit, že to je trošku od tebe jako nějaký sarkazmus, nebo nevím, Dančo, no. Nevím, jo. Ale my jsme se viděli párkrát, ale jako asi mě už znáš, no. Já myslím, že znám všeobecně ženy, víš, že jako mě nepřekvapí. Já nejsem jako Sheldon Cooper, který nepochopí sarkazmus. Ty jsi znalec, jo? Znalec žen, jo? To ne. To bych úplně neřekl, ale jsem znalec natolik, abych tady s tebou nahrál epizodu Jak zbalit holku a kluka, protože vím, že hlavní účel je pomoct studentům češtiny. Kdyby to měl být podcast pro nějaký, já nevím, jak se to řekne v češtině, pick-up artists, to jsou nějaký ty lidi, co pomáhají lidem, jak si najít přítele nebo přítelky. Ani nevím, že existuje takové to slovo. Jsou koučové, no. To jsou koučové, to jsou profíci, nějaký guru, se jim říká, že jo. A tak oni, to k nám do Česka asi ještě nepřišlo, hele. Spíš si neměla nikdy potřebu, jo, protože to většinou skáče do nějak, ten algoritmus skáče lidem, kteří jsou hodně často sami nebo se vždycky přihlašují na nějakou seznamku, udělají si Učit na seznamce a automaticky ono je to propojený, ten algoritmus, Google to zná a už ti tam budou dávat nabídky na nějaký na coaching, protože jsem omylem tam zavítal. Někdy před x lety, někdy před 10 lety, jo. Od té doby to tam furt je, no. No a každopádně jsem teďka zrovna, sice se mám dobře, protože tě vidím, mluvím s tebou a můžeme konečně nahrát část 2. Docela nám to trvalo, protože část 1 byla epizoda 284. A teď už je epizoda 294, tak jsme si dali menší odmlku. Takže z tohohle pohledu jsem velice rád a taky tě samozřejmě rád vidím. Na první. Ale to, že jsem si smazal epizodu z The Next English Podcast, tak to mě teda pěkně sere s prominutím. Vypípni to. Máš tu možnost. Tak to ještě musíš říct a udělám píp. Se budu soustředit. No? Smazal jsem si epizodu Zdeňkova anglického podcastu a pěkně mě to... Píp!
Výborně, to se povedlo, hele, to se povedlo. To je dobrý začátek epizody. Čka profesionální. Ano, ano. Takže ještě do vysvětlení teda. Tohle je část 2 série, která nese název Jak zbalit holku a kluka, kterou... Ano, na kterou jsem si tady pozval odborníci na svět, no. Jak se to říká, světlo vzaté. Slovo vzaté, ne? Na slovo vzaté, teď jsem chtěl říct svaté slovo, ale to je asi úplně něco jiného. A svaté slovo tady taky můžeme zmínit, to je v pořádku. Ale nevím, jestli se to úplně hodí do tématu. No právě, že hodí. Jo, jo. Miluj bližního svého, jako miluješ sám sebe. A o čem je jiného, o čem jiným je balení, než o tom milovat bližního svého? Záleží, jaký typ balení je to. Jestli balíš dárky na Vánoce, tak to je něco úplně jiného, zas Dančo. Ale to není samozřejmě předmětem tohoto podcastu. Ale třeba někdy bude. Třeba jo, jestli si mě pozveš někdy v prosinci. No, vzhledem tomu, že jsi expertka na balení, tak předpokládám, že tě pozvu i na tuto sérii. To bych ráda byla. No, já jsem ráda, že jsem si uklofla jednoho mužského a mi stačí. To ti stačí na celý život. A nikdy nevíš, viď? Jako musíš být vždy připravená, vždy ve střehu. Mm-hmm. A hlavně, když se staneš pak ta expertka, jakože podle mě ty už seš, teda. Takhle uklovneš jednoho mužského, to někdy stačí. Tak se právě pomůžeš stát tou guru, jo? Stačí si udělat nějaký marketing a začneš prodávat své kurzy. Já myslím, no že... tak jak si myslíš, že jsem to udělala s češtinou? No právě, že máš zkušenosti s češtinou s Dančou, tak teď už bys to mohla použít na nějaký balení s Dančou, nebo... Ale si myslím, že ty tam máš zajímavější otázky. Já myslím, že tohle je ještě zajímavější. Já myslím, že mně se líbí třeba tady spekulovat nad tím, jak bys nazvala svůj biznis. Balení s Dančou mi přijde takový tuctový moc. Možná, jestli máš něco originálnějšího, jestli by tě napadlo. Já bych mohla lidi učit třeba, jak si povídat o hovínkách. Jakože přeneseně, jako o ničem. Takže možná mluvení s Dančou. To by souviselo i s tou češtinou, rozumíš? Co ty? Mohl bys mít taky nějaký takový biznis zaměřený na, jak jsi říkal, že jak se jmenou ty guru? Pick-up guru? Pick-up bys to artist. Dělat? A dokážu si to, i když na to nevypadám, takhle ti to řeknu, i když na to podle mého názoru nevypadám, podle mě ty pick-up artisti všichni jsou takový handsome, prostě všichni vypadají dobře, z mýho pohledu. Jako. I když na to nevypadám, tak si myslím, ale že ty skills jako v sobě mám, ku podivu. Jo. Takže si myslím, jako, že bych to zvládnul, ale musí to samozřejmě být založený na zkušenostech. A nevím, jestli jaké jsou tvé zkušenosti? Jo, jsou tam nějaký, ale teď jde o to, že jako já jsem ten typ člověka, co není úplně na nějaký jakoby jednorázovky. Takže já sice jsem to někdy v životě udělal, nějaký na jednu noc, nebo někoho jsem zbalil, nefungovalo, to bylo to rychlý, ale časem si najdu někoho, s kým je mi dobře. A jsem pohodlnej, nebo jestli je to pohodlnej, ale jsem prostě jakoby spokojený v tom vztahu. Ale tím pádem pak právě ztratíš ty zkušenosti, jako ty, teď už ztrácíš zkušenosti, bohužel, takže nevíš, jako jak na to už, jo? Už si to nebudeš to pamatovat. A no, ale jak poradím ostatní? Tak musíš mít velmi specifické níž, ano, tu svoji zónu geny a tak dále. A myslím si, že bys mohl být takový ten pick-up artist pro ty, kteří chtějí ten dlouhodobý vztah, že jo? Ale ty mi nerozumíš, jako problém většiny lidí je to, jak se vůbec dostat do bodu A, jo? A dlouhodobý vztah, to už je bod Z nebo bod Q, jo? Tady používám hodně bodů, pak ještě bod G, ale to tady vysvětlovat nebudem. To mě prosím vynech. Ne, prostě jakoby problém je, jak vůbec oslovit někoho, že jo? Jak vůbec oslovit, jak vůbec se nebát, jak mít to sebevědomí, jak si věřit. Tohle tak prostě... pojď si zahrát na takzvaného pick-up artistu. A teď už teď za to v pozadí proběhl výsledek tvého snažení. Snažení. Jo. Náhoda tomu chtěla, že se na mě štěstí usmálo. Jak jsi to udělal v praxi tedy? Odjel jsem do Vietnamu, já už jsem to tady říkal v první části, podle mě. Zmiňoval, ale... Odjel jsem do Vietnamu, kde prostě stačí, že seš bílej, když to řeknu blbě, a prostě jakoby máš tady jinou hodnotu, než jakou mám v Česku. Tak to je první věc. Druhá věc je, že prostě každý z nás má trošku jako rád... Do? Rádi? Každý z nás má rád. Každý má rád.
Jo. Mm-hmm. Všichni máme rádi, všechny máme rádi, ale každý má rád. Jo. Každý z nás má rád tak trošku exotiku a podle mě jako trošku k tomu jakoby tíhneme, i když si to třeba nepřiznáme někdy. A podle mě někdo, kdo je třeba řekněme nějaký Španěl nebo Ital nebo Američan, Angličan, tak podle mě má větší šanci si najít českou holku v Česku, než třeba český kluk. To je moje teorie. Stejně tak já, když přijedu do Vietnamu jako český kluk nebo jako Evropán, tak prostě jsem jakoby pro ty Vietnamky exotický, protože oni tady furt vidí jenom samý Vietnamce a najednou, ha, ten vypadá jinak, ten má bílou pleť, nebo ten je vyšší, že jo, většinou Češi, jakoby, ty Evropani jsou vyšší než Asiati. Tak je to něco, podle mě je tam trošku tohle i, ta exotika. Takže dobře, tak tip, který bych dal, je nebát se nějakých změn, prostě dělat to nějak jinak, že člověk často je ve své bublině, třeba žiješ v jednom malom městě a máš nějaký negativní zkušenosti, jako já jsem byl v té pozici taky a prostě párkrát si zkusil třeba někoho pozvat na rande nebo získat od někoho nějaký číslo, pozvat někoho na panáka a zrovna to třeba nevyšlo, nebo prostě poslala tě ta holka někam, jo, jestli chceš, můžeme udělat pípnutí, zase můžeš říct, že ty ta holka tak poslala... Pojď. Ta holka tě poslala do... Co to bylo houknutí, to nebylo pípnutí. No a už se vezeš, jo? Máš negativní zkušenosti. Počkej, teď říkám moudro. No, chceš pípat? Propípáme epizodu tady. Tak povídej. Dáme si pípací epizodu, mě to nevadí. Já jsem tady schopen všeho ve Zdeňkově českém podcastu. Ne, už tě nechám. Jo, a teď já nevím, co jsem říkal, víš, že jsem ztratil nít, takzvaně. No, že ti ty holky poslali do... Teď máš pípnout? Píp. Tak, a pak si chtěl nějak pokračovat. Já myslím, že tohle se stane spousta lidem, spousta klukům. A v dnešní době prostě je to takový úplně jako, že všichni koukáme na ten ideál, sociální média, všichni chceme to nejlepší jenom, ale z logiky věci pak nikdo nemá nic, jo. Takže podle mě, a ještě tam hraje roli ego, a že prostě ty víš, jako, že máš navíc, ale nejseš toho schopná, protože nemáš ty zkušenosti a máš negativní energii v sobě, protože prostě párkrát ti někdo jako odmítnul, a takhle se cítí kluk nějaký třeba, jo? A může třeba vypadat úplně normálně, může být inteligentní, může mít vysokou školu, může mít i dobrou práci, třeba může mít hodně peněz, a přesto prostě se není schopen seznámit. No a to je přesně, kde nějací tyhle ti guru, nebo ti lidi, prostě ti pick-up artisti, oni fakt mají jako kurzy, jako já jsem to viděl, přečetl jsem si jednu knížku jednou, kde jako oni ti pak fakt dávají jako dobrý rady, ty návody, jak se máš chovat. A často se ti stane, že prostě ty sklouzneš jakoby do nějakých vzorců chování, které jsou prostě pro ty holky jako úplně odpudivý jako magnet, že prostě děláš úplně přesně to, co nemáš. Podceňuješ se, jo? Nevěříš si, nedíváš se holce do očí a to ani si to už ani neuvědomuješ, kolik ty vlastně děláš chyb, protože se to nakupilo za ty léta, co ty jsi prostě byl neaktivní na poli seznamování se nebo balení se, že prostě chápeš, že jakoby ty úplně z toho vypadneš, takzvaně. Takže podle tebe se to dá natrénovat. No jasně, to víš, že jo. 100%. A prostě je 100% jsou případy kluků, kteří třeba nevypadají. Jsou tlustý, jsou malý, jsou chudý a přesto mají charisma. A musíš mít charisma, musíš si věřit a musíš mít třeba smysl pro humor a to se všechno dá nahradit tímhletím, jo. No a napravdě hodně záleží, opravdu to už si zmínil, na tom, jak si ten člověk věří. A to je strašně... Ale myslím si, že vy to kluci budete mít podobně, ne? Jako já to vnímám, takže pokud si ten kluk věří, má sebevědomí, tak to něj jako holku přitahuje, ale u vás to bude asi podobný, ne? Prostě takhle fungujeme všichni. Bez ohledu na to, jestli jsme žena nebo muž. Jo a ne. Já s tímhle moc nesouhlasím. Já si myslím, že jako byla napsaná nějaká knížka, že ženy jsou z Venuše a muži jsou z Marsu. Jasně. No to jsem četla. Ale zrovna tady v tom případě, jakože nás na tom druhém přitahuje sebevědomí, to si myslím, že máme společné. Holky a kluci, jo? Ne. Ne, to by se nelíbí sebevědomé ženy. Ne, já si myslím, že 100% víc
holky jdou na sebevědomí kluky, než že by kluci šli na sebevědomí holky. 100% jako jo, může se to stát, že nějaký kluk má rád sebevědomí, ambiciozní holky a holky, co si věřej. Ale podle mě je to daleko důležitější pro tu ženskou, protože z logiky věci ten chlap potřebuje, nebo ta ženská potřebuje jakoby nějakou tu sekuritu. Nějakou tu, jako, jak se to řekne, bezpečí. Musí pocit, nějaký ochránce, pocit z bezpečí. To všechno jsou geny, že jo? To jsou nějaký principy jako z pravěku. Jo? Nějaký zakódovaný v našem DNA. A ta ženská prostě hledá to sebevědomí. Někdo, kdo se, jakoby, kdo se nebojí prostě stát si za svým názorem. Někdo, kdo se nebojí říct, co si myslí. Někdo, kdo se nebojí prostě právě oslovit tu holku. Že jo? Proto prostě, když nějaký chlap, to je jedno, jak vypadá. A když jenom to, že osloví holku, tak prostě už jako vyzařuješ jako určitý typ energie, který tu holku prostě bude víc přitahovat, než když čekáš na to, že ona osloví tebe. Jo? Já prostě s tímhle moc nesouhlasím. Já si myslím, že naopak kluci samozřejmě koukají víc na jiné věci. No. Než na to, jestli je holka sebevědomá. Si myslím. No a na co teda koukáte? Jen to řekně. Já si zase připravím, jo? Já si no, zase udělám vypípnutí, tak pač, kolik to koukáme na... Kolik je hodin? Kolik je hodin? A jenom jestli už bylo 10 hodin. Záleží, kolik posloucháte, no. Podcast ten je k dispozici 24 hodin denně. Já to vypípnu, tak mi to a já to vypípnu. Takže no, koukáme na, pak to řekně, jak řekneš tak, to na... Tak jako nabízí se říct, koukáme na kozy, ale to Píp! Není... Ale to taky není úplně pravda, Píp! Protože nějací chlapi jsou horňáci a nějací, to můžu už mluvit, počkej, se nepropípej tady celý podcast. Nějací chlapi jsou takzvaní horňáci a nějací chlapi jsou takzvaní dolňáci, jo. A rozumíš tomu rozdělení, chlapu? No ano, a víš, co jsem slyšela za názor? No. Ty, ale nevím, jestli jsme už to nezmiňovali v minulém podcastu, nevadí. Hele, já jsem slyšela za názor, že, ježišmarja, nevím, jestli to můžu říct. Každopádně, že když jsi jako mladší, tak jsi spíš horňák. A pak když jsi starší, tak jsi spíš dolňák, to mi řekl můj kamarád. Co je to za blbost? Protože, a teď ten důvod, ale nevím, jestli můžu i se vhodný říct, jakože... Mě to napadá. Tak nějak, co? Aha, tak to je něco jiného. Mě napadlo úplně něco jiného. No, no, no povídej. Prostě, když jsi starší, tak máš víc zkušeností a tak nějak řekněme, že... víš, jak třeba využít všech možností, jak se zabavit. Já nevím, jak to jinak říct. Jak myslíš, jak přivést ženu k orgazmu? Ne, no prostě mi řekl ten kamarád, že dřív byl horňák, teď je dolňák, protože zjistil, že když se stane dolňákem, tak v tom životě jako větší sranda, nebo jak to říct. Já to nechci říct úplně když přesně. Když se stane horňákem? Ne, když se stane dolňákem, že nejdřív byl horňák, když byl jako malý dítě, jako tak do 18 let třeba, a pak se stal takzvaným dolňákem. Takže takový přeškolený prostě horňák. No ne přeškolený, ale zjistil, že dole je víc legrace, tak. No, tak co si o tom Nevím, co na to říct. Jako, trošku jsi mě zaskočila, že tak mluvíš takhle jako přímo. Já jsem to nechtěla říct, ale ty jsi to nechápal, tak jsem to musela říct, rozumíš? Já totiž jsem to chápal, ale já dělám, že nechápu, protože to je prostě... No tak to řeknu, styl, ne. Tady v podcastu. Tak to vidíš na mém obličeji, musíš číst mezi řádky, že jo? To je přesně to samé se seznamováním, jo? Když vidíš, že ta holka na tebe nereaguje, že ti nedává signály, jako že holka musí si šahat na vlasy a usmívat si na tebe. A smát se tvým vtipům, to jsou tři hlavní takový body, vážní přátelé, jak poznáte, že ta holka o vás má zájem. Jo? Šahá si na vlasy, usmívá se, co to bylo to třetí? Směje se tvým vtipům. Dívá se na vás. Taky to může, ale jakoby... Když je stydlivá, tak se třeba nedívá do očí. Jo? To, podle mě důležitější, že se směje tvým humoru, nebo že jakoby má na tebe otázky a takovýhle věci, no. To tam takový body, takový signály. A často lidi ty signály není schopno jako vnímat a nečte mezi řádky, anebo to vnímá naopak jako mylně, chybně. Špatně to interpretuje, jo? Tak já jsem tě právě prostě špatně interpretovala, tak. Diskvalifikovala si mě. Já jsem chtěla říct jako disinter...
Já to neumím říct. Zmanipovala jako interpretovala a disinterpretovala. To nebudeme tady vysvět. Já to sám tomu nerozumím, ale jste žena, tak si mě podle mě zmanipulovala. Každá žena manipuluje. Co? A myslíš, že vy muži nemanipulujete? Ale teď jsem to řekl z legrace. Já si to nemyslím, že každá žena manipuluje, ale ženy manipulují víc než muži, protože jsou inteligentnější v této sféře jakoby života, podle mě. Že chlapi, jakoby, že ženy jsou prostě, oni čtou ty časopisy a koukají na ty seriály, filmy o těch stazích a všechno. Já s tou nesouhlasím. To je dobře. To je lepší podcast, pak, že budeme mít různý názory tady. Takže ty tvrdíš, že nejsi manipulátorka prostě. Já si myslím, že my ženy jsme od přírody čisté duše a vy muži si často myslíte, že vás manipulujeme, ale přitom se jenom, ale my jako často říkáme nahlas, co si myslíme a tak dále, to vy jste takový, že prostě si to radši necháte pro sebe a jdete prostě se dívat na tu televizi a vezmete si to pivo a jste v tom svým nothing boxu. Uvědomil, že mám v lednici poslední pivo, teď zrovna jsi mi jakoby, dobře, že jsi mi to připomněla, je to důležitý pro dnešek, že tady bude nějaký fotbal, aha. Jo, přítelkyně už tak to tak, ví. Jo. Ne, mám ještě jednu, ještě učím jednu hodinu po tomhle podcastu, vlastně já mám 2 hodiny, takže ten, mám ještě hodinu mezi fotbalem a ještě. Do kolika učíš? No, učím 1 hodinu v 11 večer, pak učím jednu slečnu z Itálie někdy v 1 v noci. A mezi tím jako mám fotbalový... Tvýho času v 1 v noci. A mezi tím mám fotbalový zápasy. Jsem noční sova, no. Co bys čekala? A do kolika spíš? Dopoledne. Nebo do jedný odpoledne někdy. A zbudí se odpočatý? Záleží, jestli se probudím někdy zbytečně v poledne nebo ne. Jako třeba dneska jsem unavený, ale včera jsem třeba spal dobře. No protože já jsem četla třeba, znáš tu knížku Proč spíme? Neznám. Ne? A proč spíme teda? No, tak tam bylo o tom, jak funguje náš biorytmus a tak. A myslím si, že to bylo v této knížce. A tam říkali, že je jako dobré pro náš organismus spát třeba maximálně, myslím, že v 10 hodin tam spali, protože tvoje tělo reaguje na to, co je venku. A pokud chodíš, samozřejmě jedna věc je, že potřebujeme 8 hodin spánku, ale pak druhá věc je, že naše tělo reaguje prostě na to, kolik je sluníčko a tak. Takže když chceš spát třeba ve 2 hodiny a vstaneš v 10, tak je to pro tebe horší, než když jdeš spát ve 12 a staneš v 8. Ale já o tom nepochybuji. Já jsem přesvědčený o tom, že to dělám špatně. Ale momentálně to prostě jinak nejde a pokusím se to nějak změnit, až třeba zase někdy budu v Česku. Jako já si myslím, že tady nebudu do konce života ve Vietnamu. Líbí se mi tady. Kvůli posunu je to, jo? Částečně jako, to kvůli posunu a kvůli tomu, že jsou zápasy fotbalový, Premier League a tak dále v noci. No tak ty to nepochopíš tohle. No. Tohle vysvětlovat ženský, něco o fotbale, to fakt nemá cenu. Ale pojď se radši... stereotypy. Ale jo. Pojď se radši bavit o randění, to ti jde líp. Hele, radši bych ale byla, kdybys řekl, než tohle vysvětlovat ženský. Tohle vysvětlovat někomu, kdo nefandí fotbalu, je zbytečné. Já částečně přiznám se, že mám pocit, že prostě mezi náma vznikla taková chemie, jako že si můžeme, že se trošku jako provokujeme tady v podcastu. Já vím, ale zrovna tohle je takové citlivé téma pro mě, takže. Takže chce se ti odejít, chce se ti jako položit mikrofon a odejít uprostřed podcastu? Nebo... Jo, jakože. Z naštvání, že Zdeněk ze Zdeňkova českého podcastu tě urazil. No, jo, rozumím, ale já jsem to fakt řekl jenom z legrace. Já si takovýhle věci nemyslím vůbec. Já jsem naopak vždycky pro rovnost a v podstatě jsem i feminista, jako by se dalo říct. Když to já to, to nemám rád, to slovo. Teď, když jsi to řekl, tak už můžeme zase dělat ty forky o ženách a mužích. Vidíš, to je přesně můj styl, že já to umím vyžehlit pak, no. Ale... Takže ty si to řekl jenom tak, abys mě jako odnasral. Ne, to ne. Ne. Každopádně, já doufám, že posluchači jsou schopni vnímat to, co se tady děje, protože dneska podle mě je to takový trošku, a to je častý ve Zdeňkově českém podcastu, a dneska specificky je to hodně, jak bych to řekl? Improvizované? No jo, ale my tady máme připravené otázky, ale ještě jsme se ani k jedný nedostali. Takže já mám nápad, dáme jednu a to bude už druhá část, to bude konec druhé části tohle podcastu a zase někdy nahrajeme třetí. Dobrý, ne? Za jeden podcast
zvládnu jednu otázku, to je docela výkon, si myslím, ne? Samozřejmě za to můžu já, to je jasný. Samozřejmě. Tak zeptám se tě, jaké je podle tebe ideální rande? Hele, já si myslím, zrovna nedávno jsme se o tom s někým bavili, nějakou mý kamarádku, že lepší než jako typicky se jde třeba do kavárny nebo do toho, do někam na oběd, na večeři, jo? Ale když zrovna se nemáš s tím člověkem o co povídat, jo? A je to takové, jakože já jsem vždycky byla třeba nervózní a podle mě daleko lepší třeba někam na procházku, na výlet, jo? Protože prostě jsi zaměstnaná tím, tou chůzí a když tak, kdyby jsi neměl o čem povídat, tak můžeš říct, ale tamhle je strom a tak dále. Jo, že mi to přijde lepší. Lepší někam do té přírody, na nějakou tu procházku, než... To máš asi pravdu, ty, to dává smysl, protože když fakt sedíš v té kavárně, tak jako máš pocit, jakoby, že jakoby jsi na sebe ušila bič, jako je tam ten tlak, prostě vytvořila jsi na sebe ten tlak, jakoby, že seš v tom prostředí, kam se chodí na to první rande. Jo. A možná to má ještě nějakou i strukturu v tvý hlavě, jak by to první rande mělo vypadat. No ne, protože je to takový klasický způsob, jak, že jo. A možná, musíš jako se soustředit hodně, mluvit hodně, jo. No. A paradoxně, jakoby, tě to svazuje ti to ruce, možná i nohy, možná i jazyk. Což je blbý, protože ten se pak může hodit časem, ten jazyk. I ty ruce a nohy, že jo? Teď myslím český jazyk. Já nevím, co teď, nad čem přemýšlíš. Já nevím. Mluvím o českém jazyku. Toto je podcast pro studenti češtiny, Dančo. Já jsem to pochopila. Já vím, že ty máš už jako sklony, už přemýšlet nad tím novým biznisem balení s Dančou, ale... Samozřejmě. Ne, jasně. Takže to s tebou souhlasím, no. Já si myslím, že to je dobrý nápad. Já jsem na první rande s nynější přítelkyní šel jsem na pláž, vlastně. Tady jsme na pláži. Takže taky bylo to prostě a dopadlo to dobře a přesně jak ty říkáš. Jako bylo to fajn, prostě chodili jsme po písku a bylo to v pohodě. To takový přirozený. A co ty s tvým nejnějším partnerem? No, manželem. To je manžel, že? No, s tím jsme to neměli takhle ideálně. Ale víš jaké jsme měli první rande, to je dobrý příběh. Jsme se totiž znali, jsme spolu dělali taniny, tancovali jsme. A pak mě pozval na večeři, ale... Pozval mě k sobě domů, jenomže on bydlel úplně mimo a mě se tam nechtělo jet, takže vlastně jsem ho pozvala jak k sobě, takže jakoby mě pozval na večeři ke mně domů, ve výsledku. Jo, to zní docela složitě a taky to nezní ortodoxně moc, teda podle mě takový nezvyklý, ale někdy právě něco, co je jinak, co se vymyká jakoby tomu stereotypu, tak já třeba takovýhle situace mám rád, já se v tom najdu. Aha. To je přesně právě proč nahrávám podcast tímto způsobem. Místo, abych šel od otázky k otázce a byl disciplinovaný, tak já mám radši, prostě pro mě je to takový více vzrušující nebo víc takový zajímavější, já nevím, že prostě se děje něco, co jde mimo plán. Takový chaos trochu. Mám rád trochu chaos asi, nebo já nevím. Jdeš rád proti systému. Jo. Hodně. Jsem takový rebel. Ty jsi rebel. Jo? A to jsem slyšel, že ženy mají rebely rády. Je to pravda? Asi jak které ženy. Ale jo, ono je na to něco asi takového. Zajímavého. A co ty třeba? Máš ráda rebely? Jako, no, pro mě záleží. Jako, k čemu chceš toho muže jakoby použít? K čemu chceš použít? Můj muž, k čemu ty ho chceš použít? teď jsem schválně taková feministická a jako, nebo antišovinistická, nevím. A říkám použít mužen, ale takhle to samozřejmě nemyslím. Ale ne, pokud ho chceš použít, já to budu pokračovat v tomhle svém téhle frázi. Pokud chceš toho muže použít k rodinnému životu, tak podle mě je dobré, aby nebyl tolik rebel. Aby byl spíš takový... Tak bude více použitelný, pak, když nebude rebel. No, když nebude rebel. Protože pak by si
No, pojdi. Promiň. Já vím, že to slovo použít muže, to už mě přijde jako, že je hodně blízko jako ke slovu zneužít toho muže, jo? Takže já bych byl opatrný. Ale já jsem to schválně takhle použila. No. Já bych Dančovým přítelem, manželem nebo nějakou známostí, tak si dám trochu bacha na ní. Jo? Je to fajn holka, je vtipná, usmívá se, ale kdo ví, co má za lubem. Jo? To má nějaký... Přemýšlí nad tím, jak použít muže, no nevím, no, jestli tohle zrovna je teda ideál. Radši mu tenhle podcast neukážu. Cože? Že mu radši tenhle podcast neukážu a bude to dobrý. Jo, tak to je na tobě, co, komu ukážeš. To... Ježišmarja. Do toho ti nikdo mluvit nebude, Dančo. Určitě ti do toho nebude mluvit Zdeňku v český podcast. Každopádně, posluchači, jednu věc jsem vám chtěl říct. Doufám, že s Dančou budeme pokračovat v tomhle nádherném seriálu, protože myslím, že tady je sranda. A lidem se to asi i líbí. Mám pocit, byly tam nějaké reakce jako na YouTube, jako že to je fajn. A ještě jedna věc. Udělal jsem pro vás nějaký kurz 6 videí a ten kurz se jmenuje nějaký základní český fráze pro bezproblémovou komunikaci v češtině. A je to můj první kurz, co jsem takhle kdy udělal. Je to zdarma úplně. A jedno z těch videí se jmenuje Na rande. A prostě učím tam lidi, jak pozvat někoho na rande a tak dále. Takže máte šanci v popisku epizody si to stáhnout a naučit se třeba nějaký v takovýhle fráze. A kdyby to náhodou nefungovalo, tak se předem omlouvám a hlavně po mně nechtějte vrátit peníze, protože je to zadarmo. Takže... Tak jo, mějte se všichni fajn, díky Dančo, že jsi tu byla a zase někdy dáme třetí část. Pa, pa. Čau.